Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 1, Text 48. Šestý zpěv Srimad Bhagavatam, první kapitola, sloka 48. Translation and commentary by His Divine Grace, Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, founder Acharya of ISKCON. Překlad a význam od Jobuské milosti Srila Prabhupády, zakladajícího Acharya ISKCON. Všemocný Yamaráč je na stejné úrovni jako pán Brahma, neboť zatímco se trvává ve svém sídle, či v srdci každého jako paramátma, mentálně sleduje minulé činnosti živých bytostí a tím pádem chápe, jak budou jednat v budoucích životech. Význam. Yamaráče bychom neměli považovat za obyčejnou živou bytost, je na stejné úrovni jako pán Brahma. Dokonale spolupracuje s nejvyšším pánem, který sídlí v srdci každého, a milostí nad duše tedy vidí zevnitř minulost, přítomnost a budoucnost každé živé bytosti. Slovo anumí mangsaté znamená, že může rozhodnout po poradě s nadduší. Anu znamená podle. Skutečná rozhodnutí ohledně příštích životů živých bytostí činí nadduše a Yamaráč je vykonává. Srimad Bhagavatam is a broad exposition of the absolute truth in all its categories. Srimad Bhagavatam je rozsáhlý výklad absolutní pravdy ve všech jejich kategoriích. That which is described concisely in Bhagavad Gita is described elaborately in the Srimad Bhagavatam. To, co je stručně a výstižně popsáno v Bhagavad Gita, tak je důkladně a obsáhle popsáno v Srimad Bhagavatam. Now in Bhagavad Gita, one of the most basic and important lessons we learn is how the living beings in this material world are transmigrating from one body to another. A jedna ze základních skutečností, které se dozvídáme z Bhagavad Gity, je popis toho, jak se živé bytosti v tomto světě převtělují z jednoho těla do druhého. We also learn how this material world is going on under the supervision of the Supreme Lord. Taky se dozvíme, jak všechno v tomhle světě probíhá pod dohledem nejvyššího pána. Mayadhyakshena prakriti suyate sacharacharam. And how the Supreme Lord is hituna anena konteya jagat viparivartate, and how the Supreme Lord is the original cause of the creation. A jak nejvyšší pán je původní příčinou stvoření. Now these subjects are more elaborately described herein. A tady jsou tato témata důkladněji popsána. Within this Bhagavad Purana, the Purana or the history of the universe, which specifically gives knowledge of Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. Je to Bhagavata Puráně neboli historii vesmíru, která zvláště dává poznání o nejvyšší osobnosti božství. Sometimes people they reject the Puranas as being simply stories. Někdy lidé odmítají Purány, že to jsou pouze příběhy. But within these stories are demonstrated the philosophical truths which are discussed within the Upanishads, Vedanta philosophy. Ale v těchto příbězích jsou vysvětleny filozofické pravdy, které diskutují Upanishády a Vedanta. Now, within this history of the life of Ajamil, we see how Ajamil as a specimen conditioned soul was about to leave his body. A tady na tom životním příběhu Ajamila vidíme, jak Ajamil jako vzorek podmíněné duše se chystá opustit tělo. By specimen we mean that it's not that Ajamil was different in many ways to anyone else. Ten vzorek znamená, že Ajamil nebyl moc tak odlišný od všech ostatních. That the Yamadutas came to get him wasn't just because he was Ajamil. To, že za ním přišli Yamadutové, nebylo jen proto, že to byl Ajamil. They come for everyone and every human being in this material world. Přicházejí pro každou lidskou bytost v tomto hmotném světě. Except those who are engaged in highly pious activities or those who are devotees of the Lord. Kromě těch, kdo dělají velice zbožné činnosti nebo kdo jsou oddaní pána. So through the history of Ajamil we are being taught how the process of reincarnation goes on. Takže na příběhu Ajamila se učíme, jak probíhá proces převtělování. And how the process of getting free from the process of reincarnation goes on. A jak také probíhá ten proces, jak se vysvobodit z procesu převtělování. Ajamil was to be brought before Yamaraj. Ajamil měl být přiveden před Yamaráže. Who is here described as Bhagavan. Který je tady označen jako Bhagavan. Which means omnipotent. To znamená všemocný. He is omnipotent within a certain sphere.
A on je všemocný v určité oblasti. Within his sphere of activities, he has complete rule. Ve své sféře činností má naprostou volnost jednat. He works under the direction of and in cooperation with the Supreme Lord. Jedná podle nařízení a ve spolupráci s nejvyšším pánem. But as a trusted agent of the Lord, he is fully empowered to send particularly the sinful living entities here and there into various suffering conditions. Jako splnomocněný prostředník nejvyššího pána má tu moc posílat různé hříšné živé bytosti do různých podmínek, aby trpěli. So he's one of the demigods who helps the Supreme Lord in administering this material world. Takže je jedním z polobohů, kteří pomáhají nejvyššímu pánu vládnout tomuto hmotnému světu. And his particular function is to oversee the judgment of sinful persons. Jeho úlohou je dohlížet na souzení hříšných osob. And subsequently punish them. A následně je trestat. This is explained also in more detail in other cantos of Bhagavatam. To je ještě podrobněji vysvětleno zase v jiných zpěvech Bhagavatamu. In the third canto it's already explained karmana deva netrena jantur deho papataye, that according to one's activities, už ve třetím zpěvu je řečeno podle činnosti živé bytosti and under the supervision of the Supreme Lord and the demigods, his assisting demigods, a pod dohledem nejvyššího pána a polobohů, kteří mu pomáhají, the living beings get body after body. Dostávají živé bytosti jedno tělo za druhým. Now there the term is used Daiva Netra, which means the divine eyes. Tam je výraz Daiva Netra, což znamená božské oči. The eyes of the Supreme Lord. Oči nejvyššího pána. Or Deva can also mean demigod. Nebo Deva také může znamenat polobůh. Here the definition of Deva is given in the Anvaya, the word for word. Tady je právě definice poloboha ve překladu jednotlivých slov. Divyatiti Devaha, one who is always brilliant and illuminated is called Deva. Ten, kdo neustále září, se nazývá Deva. So demigods, their bodily constitution is shining. Takže polibozi září svým tělem. They are effulgent. Jsou zářící. Just like our devotees become effulgent. Jako naši oddaní se rozzáří. And those who are not godly, they're dull. A ti, kdo nejsou zbožní, tak jsou úplně zahalení. They look like a walking cloud, walking depression. A vypadají jako chodící mraky nebo deprese stělesněná. Even you see these advertisements, smiling toothpaste advertisement, but the smile is only the lips, there's no effulgence. I když vidíte ty reklamy na zubní pastu s úsměvem rozzářeným, tak tam není žádná záře, to jsou rty jenom roztažené. The demigods, they are effulgent. Polobozi září. The Supreme Lord is effulgent. Nejvyšší pán září. They are situated in goodness and beyond goodness. Ty jsou na úrovni dobrá nebo ještě výš. So this material world goes on under the supervision of the Supreme Lord. Tento hmotný svět, tady se všechno děje pod dohledem nejvyššího pána. And particularly is mentioned in this verse, karmana deva netrena, how the living beings get different bodies under the supervision of the Supreme Lord. V tomto verši karmana deva netrena je řečeno, jak živé bytosti dostávají nová těla pod dohledem nejvyššího pána. Now sometimes we hear that our desire is fulfilled. Někdy slyšíme, že naplňují naše touhy. That we get a body according to our desires. Že dostáváme těla podle svých tužeb. But it's also according to our karma. Ale je to také podle naší karmy. For instance, someone may desire to be a big leader. Někdo si třeba může chtít být velkým vůdcem. But there can't be that many big leaders. Ale nemůže být za tolik velkých vůdců. At election time, so many people are trying to become the leader, but only one can. V době voleb se tolik osob snaží stát vůdcem, ale jenom jeden může být vybrán. So that desire may be fulfilled in a future life. Takže ta touha se může splnit v příštím životě. But it's not that because everyone desires to be the president of the country, that in his next life he's sure to become the president of the country if he didn't make it in this life. Ale zase není jisté, když někdo chce být prezidentem své země, že se jim stane v příštím životě, když už se to nepovedlo v tomhle. But he may become a leader according to his karma. A může se stát nějakým vůdcem podle své karmy. He may be in the street among all the dogs and be the biggest barking dog, and in this way become the leader. Může být největším a nejhlasitěji štěkajícím psem na ulici a tím způsobem vůdce. The Supreme Lord fulfills the desires.
Nejvyšší pán plní touhy. He wanted to be a big leader. Chtěl být velkým vůdcem. According to his karma, he got the opportunity. Tak podle své karmy k tomu dostal příležitost. Among all the different species we find that there's a leader. Ve všech různých druzích vidíme nějaké vůdce. The queen of the ants Včelí nebo mravenčí královna. must be extremely puffed up. Musí být velice nafoukaná. All the ants are simply serving her. Všichni mravenci slouží jenom jí. In English there's a saying, the queen bee. It means someone who's like the center of everyone's attention. Jako v Anglii se říká včelí královna tomu, kdo je jako středem pozornosti všech. Do you say that in your language? Probably not. Tady to nemáme. You say someone, the queen bee means someone who's everyone's around them, everyone's looking at them, taking attention of them. V Anglii včelí královna je ten, na koho se všichni dívají a kolem koho se všichni točí. So everything is going on under the supervision of the Supreme Lord and his assistants. Že všechno se děje pod dohledem nejvyššího pána a jeho pomocníků. It's very complex. A je to velice složité. That Krishna says in the Gita also, it's very difficult to understand the workings of karma. Krishna říká v Bhagavad Gita, velice těžké pochopit, jak funguje karma. We see in the case of Nriga Maharaj that even though he performed so many pious activities, that it appeared that his future heavenly happiness was guaranteed. Jako jsme viděli na případě Nrigy Maharaj, dělal tolik zbožných činností, že to vypadalo, že má zaručené nebeské štěstí v příštím životě. For a minor discrepancy, he had to become a lizard. Ale jenom kvůli malému nedopatření se musel stát ještěrkou. Hellish condition. Což byl pekelný stav. So it may be very difficult to understand exactly what's going to happen in your future life. Takže může být velice těžké vědět, co se stane v příštím životě dané osoby. Sometimes devotees like to go to astrologers and ask them, well, am I going to be liberated in this life? Někdy oddaní chodí za astrologem a ptají se, dosáhnou osvobození v tomhle životě? An astrologer has to make a living, he has to say something, usually he'll say yes. Astrolog si musí nějak vydělat, takže něco musí říct a většinou říká ano. But actually it's very difficult to say. A ve skutečnosti je velice těžké něco takového říct. Even we see in the case of Jayananda Prabhu, viděli jsme i na případě Jayanandy Prabhu, who was a great devotee in this movement, who left this world before Srila Prabhupada. Byl velkým oddaným v tomto hnutí a opustil tento svět dřív než Srila Prabhupada. And was very dear to Srila Prabhupada. A Prabhupada měl velice rád. So Prabhupada wrote a letter to him after his departure. A Prabhupada mu napsal dopis po jeho odchodu. Congratulating him and thanking him. A blahopřál mu a děkoval. And in that letter he said that maybe you have gone to the spiritual world. V tom dopise napsal, možná si šel do duchovního světa. But if you had even the slightest trace of material desire, then you must have gone to the heavenly planets. Ale jestli jsi měl ještě nějaké zbytky hmotných tužeb, tak si musel jít na nebeské planety. So even Prabhupada wasn't saying definitely you went here or you went there. Takže ani Prabhupada neříkal jednoznačně, šel si tam nebo tam. It all depends on the consciousness at the time of death. Všechno závisí na vědomí v době smrti. Which is another important lesson from the story of Ajamil. Další důležitá lekce z toho příběhu Ajamila. That despite his sinful life, navzdory tomu, jak žil hříšným životem, at the time of death he thought of Narayana. Tak v době smrti myslel na Narayana. Vishwanath Chakravarti Thakur explains, Prabhupada explains that Vishwanath Chakravarti Thakur explains that at the time of death he called Narayana thinking of his son. Prabhupada vysvětluje, jak šel Vishwanath Chakravarti Thakur říká, že v době smrti volal Narayana, myslel přitom na svého syna. But then in fear of the Yamadutas, he remembered Narayana, the personality of Godhead who he had worshipped in his youth. Ale ve strachu z Yamadutu si vzpomněl na Narayana, nejvyšší osobnost božství, kterého dříve uctíval. Prabhupada explains in the Ishopanishad commentary that at the time of death, a person sees his whole life spread out in front of him, just like a movie. He sees like on a movie. Prabhupada vysvětluje v jednom komentáři ke Ishopanishadě, že v době smrti vidí člověk před sebou celý svůj život jako film. You see your whole life in front of you. Vidíte před sebou celý svůj život. So that is a great benefit for those who have performed devotional service.
Tak to je velký přínos pro ty, kdo vykonávali oddanou službu. That at the time of death they can remember that they performed some devotional service. V době smrti si můžou vzpomenout, že vykonali nějakou oddanou službu. So even someone who has fallen from the standard of devotional service, at least he can remember that at the time of death. Takže když někdo poklesl od úrovně oddané služby, tak si na to může vzpomenout v době smrti. Of course, the consciousness that we develop after that, if we go away from devotional service, that also influences how we perceive our devotional service. Ale zase samozřejmě to vědomí, jaké rozvineme, když odejdeme od oddané služby, ovlivňuje, jakým způsobem se díváme na to, že jsme dřív dělali oddanou službu. If someone, after performing devotional service, develops an offensive attitude, pokud někdo po tom, co opustí oddanou službu, vyvine nějaký urážlivý postoj, then when he thinks of his previous devotional service, he may think, oh, how I was wasting my time. Když vzpomíná na svou dřívější oddanou službu, tak si může myslet jenom, jak jsem promarňoval čas. But we see here Ajamil, he hadn't developed an offensive attitude to the Supreme Lord or his devotional service. Ale vidíme, že tady Ajamil nevyvinul urážlivý postoj k nejvyššímu pánu nebo oddané službě. He had certainly cultivated a wicked mentality, Určitě jako rozvíjel takovou zkaženou mentalitu, which had led him to be offensive to many people. která ho vedla k tomu, že se choval špatně k mnoha lidem. And his giving up his Brahminical vows and his giving up his service to the Supreme Lord, that was also offensive. A skončil se svými brahmanskými sliby a službou nejvyššímu pánu, tak to bylo taky jako přestupek. It's certainly offensive to give up one's service to the Supreme Lord having started it. To je určitě přestupek, pokud jsme začali sloužit nejvyššímu pánu, tak s tou službou skončit. But he wasn't offensive in the sense that he had deliberately cultivated a malicious attitude towards the Supreme Lord. Ale nedělal přestupky v tom smyslu, že nerozvíjel nějaký nepřátelský postoj k nejvyššímu pánu. More or less he forgot his Bhagavad Bhakti, Víceméně zapomněl na svou Bhagavad Bhakti. being absorbed in thoughts of very degraded sense gratification. Protože byl pohroužený v myšlenkách na velice degradovaný smyslový požitek. But there's no record of him insulting the Vaishnavas or performing or blaspheming the Supreme Lord. Ale nikde se nemluví o tom, že by urážel Vaishnavy nebo nejvyššího pána. So the Supreme Lord, out of his kindness, was willing to forgive Ajamil and give him a good chance. Nejvyšší pán ve své laskavosti byl ochotný odpustit Ajamilovi a dát mu ještě dobrou příležitost. Krishna is very kind. Krishna je velice laskavý. This we also understand from this narration of Ajamil. To také chápeme tady z toho vyprávění o Ajamilovi. Kaunteya pratijanihi name bhakta pranashiti. My devotee is never vanquished, Krishna says. Krishna říká, můj oddaný nikdy nezanikne. Ajamil forgot Krishna. Ajamil zapomněl na Krishnu, Krishna didn't forget him. ale Krishna nezapomněl na něj. And gave him the opportunity to remember him again. A dal mu příležitost zase si na něj vzpomenout. By inspiring him from within the heart to name his child Narayana. Myslím, že ho v srdci inspiroval, aby dal svému dítěti jméno Narayana. He could have named the child by any other name. Mohl mu dát jakékoliv jiné jméno. For a rose by any other name smells as sweet. You can call the child whatever you like. Jako je mnoho různých jmen. Shakespeare. Okay. You can call a child any name. Můžete dát dítěti jakékoliv jméno. Of course, usually within Vedic culture, there's some specific rules for choosing a name. A obvykle ve védské kultuře jsou pravidla, jaké jméno dítěti dát. According to the astrological configuration in which they're born. Podle postavení hvězd v době, kdy se narodil. But we don't know even if Ajamil was following even that much. Ale my nevíme ani, jestli Ajamil tohleto dodržoval. He could have chosen a name like Hiranyakashipu or one of someone more in his line at the time. Mohl dát jméno třeba jako Hiranyakashipu nebo někoho, kdo žil víc jako on v té době. But Krishna inspired him to call the child Narayana. Ale Krishna inspiroval, aby mu dal jméno Narayan. And as a result, he was constantly chanting the name of Narayana. A výsledkem bylo, že pořád opakoval jméno Narayana. Krishna was giving him a chance to perform not exactly devotional service, but a shadow of devotional service. Krishna mu dal příležitost dělat ne přímo oddanou službu, ale stín oddané služby. That to perform this namabhas, one kind of namabhas. Jeden z druhů námabhásy, By which he became purified. čím se očistil.
Prabhupada comments in the purport that how in Indian culture even today people like to give names of the Supreme Lord to their children. Prabhupada komentuje ve výkladu, že ještě v dnešní době v Indii lidi rádi dávají dětem jméno nejvyššího pána. Although unfortunately with like so many other things in India, so many other aspects of Indian culture that's being forgotten now. Když bohužel podobně jako mnoho dalších aspektů indické kultury na tohle se teď zapomíná. And even you find people they're given names of the Supreme Lord and they don't know. A dokonce se potkáte s lidmi, kteří sice dali jméno nejvyššího pána, ale nevědí. I often meet people in India, I ask them what their name is and they say, oh, that's the name of Krishna. I say, no, I didn't know that. They're 40, 50 years old. They don't know. Jako potkávám v Indii lidi a já jim řeknu, no vy máte jméno Krishny a on je, to já jsem nevěděl, je mu přitom 40-50 let. Just like all the names in the West also, actually they're originally names of God. Jako původně všechna jména na západě jsou jmény Boha. Yes, look surprised, it's true. To je překvapivé, ale je to tak. There all these names that if you make linguistic research, you'll find they all have some meaning. Když budete dělat lingvistický výzkum, tak zjistíte, všechna ta jména mají svůj význam. Usually describing some quality of the Supreme Lord. A obvykle to popisuje nějakou vlastnost nejvyššího pána. Or like they're usually describing some quality which is originally in the Supreme Lord. Obvykle to je nějaká vlastnost, kterou má nejvyšší pán. Because even in the West, people at one point in time were all theistic. Protože byla doba, kdy na západě byli všichni lidé teisté. So just like that, they wanted to keep they want to have their child's name to remind them of God. Tak chtěli, aby jméno jejich dítěte jim připomínalo Boha. Now that connection has been forgotten. Teď se na tohle spojení už zapomnělo. Just you choose a name and you give it, that's all. You have no idea what it's meant for. Jenom vyberete nějaké jméno a dáte ho, to je všechno a vůbec nevíte o čem. But that culture was there originally that we should give some name which will remind us of God. A původně tady byla taková kultura, že bychom měli dát jméno, které nám bude připomínat in Boha. the hope that the child will develop that quality which is in God. A nebo s nadějí, že dítě vyvine takovou vlastnost, kterou má Bůh. So in India that was very much the culture and still in some places that's going on. A v Indii to bylo velice rozšířené a na některých místech to je dodnes. Although you find now in India often the people they give some name which they think is a Western name, but it sounds really stupid. Když většinou teď zjistíte, že lidi dávají jména, které zní jako západní, ale přitom je hodně hloupé. Especially girls' names, they choose such stupid names. Zvlášť pro holčičky dávají taková úplně divná jména. Beauty, Dimple, stupid names. I don't know how you can't translate. Beauty you can translate, I guess. Krása třeba. Dimple, what does that mean? I don't know. A různá taková. So, but previously even the Smartas, they often used to give names of Vishnu. Ale dříve i Smartové dávali často jména Višnua. Because the Smartas, even they think that the name of Vishnu is very auspicious. Takže i oni si myslí, jméno Višnua je velice příznivé. Because in Shastra it said that by chanting the name of Vishnu you get free from sinful effects. Šastra říká, že opakování jména Višnua se zbavíte následků hříchů. That's why you'll find previously in India, so many people they used to early in the morning they would chant Vishnu Sahasranam or Gopal Sahasranam, the 1000 names of Vishnu or the 1000 names of Gopal. Dřív často lidi v Indii po ránu zpívali 1000 jmen Višnua nebo 1000 jmen Gopala. With the idea that we'll get free from sinful reactions and we'll be blessed by God by doing this. Tím cílem, že se zbaví následků hříchů a Bůh jim požehná. So not trained in pure devotion. Nebyli přímo vytrénovaní v čisté oddanosti. That smarter idea that we should do everything to get free from our sinful reactions. To jsou cíle smartu. Měli bychom dělat všechno pro to, aby jsme se zbavili reakcí za hříchy. Still there's some connection with Krishna. Ale pořád tam bylo nějaké spojení s Krišnou. So you'll find so many boys in the smarta community given names like Nanda Kumar, Nanda Kishore, Gopal Krishna, names like this. Takže tolik synů smartu mají jména jako Nanda, Gopal, Nanda Kishore. Very nice names. Velice pěkná jména.
So that helps them. To jim pomůže. They have some reverence for the name of Vishnu. Že budou mít nějakou úctu ke jménu Višnua. That's why Prabhupada sometimes he used to say that everyone in India is Krishna conscious. Proto Prabhupada někdy říkal, že v Indii si je každý vědom Krišny. So you may wonder, well, how is that possible? You go to India, it doesn't look like everyone's Krishna conscious. Tak můžete si říkat, jak tohle je možné, když jedete do Indie, tak to moc nevypadá, že by si byli vědomí Krišny. But because of that culture was Bhagavad Kendrick, it's centered on Krishna consciousness. Ale protože celá ta kultura tam byla soustředěná kolem vědomí Krišny. So even though so many people may be very materialistic, because the culture is God-centered. Ale mnoho lidí může být velice materialistických, ale pořád ta kultura je soustředěná kolem Boha. Therefore it's difficult not to be God-conscious to some extent. Takže je potom těžké si nebýt vědom Boha, aspoň do nějaké míry. And because of that culture of giving the names of God, therefore you'll find in common life, you'll find everywhere the name of Krishna. Takže když je tahle kultura dávat jména Boha, tak v každé rodině najdete jméno Krišny. Just like you'll find the nearest town to Mayapur is called Krishnanagar. Jako nejbližší město od Mayapuru se jmenuje Krishnanagar. Who's it named after? Tak po kom to má jméno? Not Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Ne po Krišnovi, nejvyšší osobnosti božství. But a king whose name was Krishna. Ale podle krále, který se jmenoval Krishna. He was named after the personality of Godhead. A ten měl jméno podle osobnosti božství. And therefore that name came in the town. A proto se to dostalo i do názvu města. And you'll find just like in Calcutta, for instance, you'll find so many streets they named after the names of prominent people. No třeba v Kalkatě mnoho ulic má jména podle jmen známých lidí. So you'll get the street name just like Sir Hari Ram Goenka Street. Takže tam je třeba ulice Sir Hari Ram Goenka Street. Sir Hari Ram Gauranga. Goenka, no, unfortunately not Gauranga, Goenka, but Hari and Ram is there. Aha. Sice ne Gauranga, ale je tam aspoň Hari a Ram. Goenka. So he was a prominent businessman, I guess. Goenkas, they're mostly businessmen. Aha, takže to byl nějaký významný obchodník. So the street was named after him. A ulice dostala jméno podle něj. And his parents had given him the name of Hari and Ram. A jeho rodiče mu dali jména podle Hariho a Ráma. So everyone will say, where are you going? I'm going to Sahari Ram Goenka Street. I'm going to Krishnanagar. Lidi pak říkají, no já jdu do té Sahari Ram Goenka Street, nebo do Krishnanagaru. So even the Muslims or even the atheists, they're constantly chanting the name of God. Takže i muslimové a ateisti pořád opakují jména Boha. See, recently the Prime Minister of India, his name was Narasingha. Nedávný ministerský předseda Indie se jmenoval Narasingha. Now it's Atal Bihari, which is also a name of Krishna. Teď je to Atal Bihari, což je také jméno Krishny. And actually the next one down from the Prime Minister, his name is Lal Krishna. A další osoba pod tím ministerským předsedou se jmenuje Lal Krishna. Lal Krishna Advani, but they always write LK. They don't write Lal Krishna. A oni to vždycky zkrátí na LK, ne, že nevypisují Lal Krishna. They want to avoid. Se k tomu chtějí vyhnout. So that culture is there. Takže tahle kultura tam je. By which even if you try to avoid Krishna, it's very difficult. Které je velice těžké, když se chcete vyhýbat vzpomínání na Krishnu. I was just discussing with Narakriti Prabhu yesterday about how the importance of trying to bring this culture of Krishna consciousness to the Western world. Včera jsem diskutoval s Narakritim Prabhu, jak je důležité přivést tuhle kulturu vědomí Krishny na západ. The culture, if it's there, then it's difficult to forget Krishna even if you try. Takže když je tady kultura, tak pak je těžké zapomenout na Krishnu, když se o to snažíte. So devotees are making a good start on that in the Western world by going everywhere and distributing Prabhupada's books. Takže oddaní s tím dobře začínají, když po západních zemích chodí všude a rozdávají Prabhupadovi knížky. So that whether you're in the office, whether someone's in the office or their home or in the school, every so often someone will be coming and selling them a book. Takže ať jsou lidé v kanceláři doma nebo někde ve škole, tak všem nabízíme knížky. Devotees help to remind people of Krishna. Že oddaní pomáhají lidem, aby si vzpomněli na Krishnu.
That whole culture, the Vedic culture or Vaishnava culture, is to help us remember Krishna. Celá tahle védská nebo vajšnavská kultura nám pomáhá vzpomínat na Krišnu. Which is all auspicious, as we see in the case of Ajamil. Což je dokonale příznivé, jak vidíme na případu Ajamila. So all these things, dressing as Vaishnavas, všechny tyhle věci, oblékat se jako Vajšnavové, wearing tilak, helps us to remember Krishna. To nám pomáhá vzpomínat na Krišnu. Even the varieties of food, if we offer this food to Krishna, say, oh, this variety, this is cooked in Tirupati temple, this is one of the Lord's favorites. Dokonce i různá jídla, která obětujeme Krišnovi, můžeme si říct, tohleto se vaří v chrámu v Tirupati, nebo tohleto je oblíbené jídlo Krišny. If we cook some variety of kachori, this is, oh, Prabhupada, this is his favorite. Nebo když uděláte určité kačory, tak tohleto bylo oblíbené jídlo Prabhupády. Or different varieties of shak, green vegetables. Nebo různé druhy šáku. Lord Chaitanya's favorites. To bylo oblíbené jídlo Chaitanya Mahaprabhu. So as you're taking, you can remember Krishna. That Krishna likes this is his favorite, this is what he eats in the winter, this is what Mother Yashoda cooks for him, so many things. A když jíte, můžete vzpomínat na Krišnu. Tohle to má Krišna rád, tohle to jedl v zimě, tohle mu vařila matka Yashoda. So culture means that which covers every aspect of life. Kultura znamená to, co se týká všech aspektů našeho života. And culture is shaped on philosophy. A kultura je založená na filozofii. It's like the modern culture. Why do people dress the way they do? Jako moderní kultura, proč se lidi oblíkají tak, jak se Well, apart from utility that you want to keep warm. Kromě toho, že to je užitečné, že chtějí být v teple. They're dressing for sense gratification. Se oblíkají pro smyslový požitek. How to show off the body. Jak dát na odiv svoje tělo. Or if you have too much body, how to hide you've got too much. A nebo když to tělo je zase moc tlusté, tak jak ho schovat. If you got too little, how to make it look as if you've got more. A když tam něco chybí, tak jak tomu zase přidat. To try to make the body look attractive for sense gratification. Aby to tělo vypadalo přitažlivé pro smyslový požitek. Because the whole culture, for lack of a better word, is based on sense gratification. Protože celá ta kultura se zakládá na smyslovém požitku. But Vaishnava culture is based on pleasing Krishna. Ale vaishnavská kultura se zakládá na uspokojování Krišny. And remembering Krishna. A vzpomínání na Krišnu. Therefore everything in Vaishnava culture is related to Krishna. Proto se všechno ve vaishnavské kultuře pojí s Krišnou. So culture means the way we dress, the way we act. Kultura znamená, jak se oblékáme, jak se chováme. The food we eat. Jaké jídlo jíme. The music we produce, or the music we sing or play or listen to. Jakou hudbu hrajeme, zpíváme nebo posloucháme. The way of life, our goal of life. A náš způsob života, cíl života. Every aspect of life is covered by culture. Každého aspektu života se týká kultura. We see here that Ajamil was saved from hellish life and raised to the highest platform because of the culture he was brought up in. Tady vidíme, že Ajamil byl zachráněn z pekla a přiveden na nejvyšší úroveň díky kultuře života, ve které vyrůstal. Often I feel this is very sad. Often in the West we see our devotees that because of the force of the sense gratificatory culture, they're often carried away. Jako si často říkám, oddaní na západě právě tou silou kultury uspokojování smyslu jsou unášení. Realistically speaking, we can't expect everybody who takes to Krishna consciousness to be very strong immediately. Realisticky musíme říct, že nemůžeme očekávat každý, kdo přijde k vědomí Krišny, že bude okamžitě velice silný. But if we're not strong, then we tend to be carried away by the sense gratificatory culture. A pokud nejsme dostatečně silní, tak máme to nebezpečí, že nás se necháme unést tou kulturou uspokojování smyslu. Whereas if the culture is based on pleasing Krishna, then even if we're not strong, then we won't be grossly misled. Ale a pokud se kultura zakládá na uspokojování Krišny, tak i když nejsme silní, tak nás nebudeme unešení někam pryč. So our Krishna conscious movement is meant for creating this Krishna conscious culture. Naše hnutí pro vědomí Krišny je určeno proto, aby vytvářelo Krišna vědomou kulturu. So that everybody can take part in it. Aby se toho každý mohl zúčastnit. Now when we think of culture, we also often think of dance, drama, entertainment, painting, all these things. Když myslíme na kulturu, tak to se týká tance, divadla, malování a zábavy.
So these give activities or something to occupy the mind. A to jsou nějaké činnosti, které potom se budou zabírat jako honit mysli. So these are very important also for for ordinary people. A to je pro obyčejné lidi také velice důležité. That they can relate to Krishna consciousness or they can take part in Krishna consciousness. By se mohli nějak vztahovat k vědomí Krišny a nějak se na tom podílet. If there's some nice drama of Krishna conscious activities, then no need to turn on the TV and watch some nonsense thing. Když je pěkné divadlo o činnostech ve vědomí Krišny, tak není potřeba si pouštět televizi a dívat se tam na ty nesmysly. If there's nice Krishna conscious activities, we can watch that. Nebo i v televizi, když se pouští nějaké pěkné činnosti vědomí Krišny, tak se můžeme dívat na to. Modern civilization has produced this television and entertainment industry. Moderní civilizace vydobila televizi a zábavní průmysl. Television tends to be hypnotic. A televize je úplně bývá hypnotická. Turn it on and you become glued into it. Že ji pustíte a úplně se na ní přilepíte. So one of the purposes of the Krishna conscious movement is to give people an alternative to this the degrading dramas that are shown on modern TV. To je jeden z projektů vědomí Krišny, dát alternativu k těm degradujícím divadlům, které se hrají v divadlech. To give people a musical alternative to all the degraded things that are being given in modern music. Dát lidem alternativu, hudební alternativu ke všem těm degradovaným věcem, které tady lidé hrají. Alternative mode of behavior. Alternativní způsob chování. You see, the modern society is very competitive. Vidíme, jak moderní společnost je soupeřivá. And the mode of behavior tends to be aggressive. A lidé mají tendence být agresivní ve svém chování. Everyone is trying to bring themselves up and put everyone else down. Každý se snaží sebe vyzdvihnout nahoru a ostatní stlačit dolů. And cinema and TV has promoted just like this Rambo, you have to be very aggressive. A to propaguje kino a televize jako Rambo, musí to být agresivní. And they're promoting that women also should be tough and strong and kick the men out and everyone else out. Propagují také, aby ženy byly velice ostré a silné a muže vyhazovali, všechny vyhodili pryč. Very aggressive, rakshasa kind of civilization. Velice agresivní rakšasovská civilizace. Krishna conscious culture is respectful to all. Adveshta sarva bhutanam. Maitra karuna evacha. Krishna says, anyway. Krishna vědomá kultura je velice úctivá. Krishna describes the devotee is very dear to him. First symptom, adveshta sarva bhutanam. He is no inimical. He is not inimical towards any living being. Krishna, když popisuje, jak je mu oddaný drahý, tak pro ním symptomem je, že není nepřátelský k žádné živé bytosti. He is a kind friend to all. A je laskavým přítelem všech. So this culture we want to introduce. Takže takovou kulturu chceme zavést. Which those who are somewhat enlightened, they will appreciate that. A ti, kdo jsou aspoň trochu osvícení, tak to ocení. So it's a great challenge to the devotees of this Krishna conscious movement. Že to je velká výzva pro oddané tady v hnutí pro vědomí Krišny. To fulfill Srila Prabhupada's desire. Aby splnili Prabhupadovu touhu. To become brahmanas. A stali se brahmany. And thus naturally lead human society. A tak potom přirozeně vedli lidskou společnost. By their qualities. Svými vlastnostmi. Acharya means one who teaches by his behavior. Acharya znamená ten, kdo učí svým chováním. So one who has developed the Vaishnava qualities, they will naturally set a good example to others. Takže ti, kdo vyvinou vašnavské vlastnosti, budou přirozeně dávat dobrý příklad druhým. So every devotee is supposed to, by his behavior, activities, knowledge, supposed to give guidance to others. Takže od každého oddaného se očekává, že svým chováním a poznáním bude dávat vedení druhým. We have a great challenge ahead of us. To je před námi velká výzva. Prabhupada many times said that we want to make the whole world Krishna conscious. Prabhupada mnohokrát říkal, chceme celý světu dělat vědomím si Krišny. Sometimes people think that, now the Krishna conscious movement, it's about 30 years old, so, it's already, it's already finished. We already expanded enough.
Někdy si lidi myslí, tak teď už je hnutí pro vědomí Krišny 30 let staré a tak to už je konec, už jsme to rozšířili dost. Now we should just sit and rot. Don't. Teď bychom měli jenom sedět a hnít. Oh, now it's time to become a Babaji or something like this. A nebo teď je na čase, aby z nás byl babáči nebo něco takového. But Chaitanya Mahaprabhu's mood, as communicated to us by Srila Prabhupada, was that if there's one microbe in the universe who's not Krishna conscious, we should go and find him and preach to him. Ale nález Chaitanya Mahaprabhu, jak nám ji předal Srila Prabhupada, je, i když by byla nějaká jediná bakterie ve vesmíru, která si není vědomá Krišny, tak bychom ji měli jít najít a kázat jí. So we didn't get to that point yet. Tak daleko jsme se ještě nedostali zatím. That we have to search for microbes to preach to. A my jsme museli hledat nějaké mikroby a kázat jim. And there are still so many microbes in human bodies who with the spiritual development of microbes in human bodies, microbial intelligence. Pořád ještě je tolik jako těch bakterií v lidských tělech, které mají takovou inteligenci na úrovni bakterie, takhle vyvinutou po duchovní Who need to be reminded of Krishna. Kteří potřebují, aby se jim připomínal Krishna. And still people are performing sinful activities. Nunang pramata kurute vikarma, madmen. To jsou lidé, kteří pořád ještě dělají hříšné činnosti a jsou to vlastně blázni. So devotee is not meant for early retirement. Že oddaný není dobré, aby jako brzy odcházel někde do ústraní, to není jeho úděl. Prabhupada gave the example of his own life. He didn't retire. Jako Prabhupada dával příklad vlastního života, že nešel někam do ústraní. Up to his last breath he was preaching Krishna consciousness. Do posledního dechu kázal vědomí Krišny. I personally saw that. I was surprised. Já jsem to osobně viděl, jak jsem byl překvapen. Last darshan I had of Prabhupada was in October 1977. Poslední darshan Prabhupada jsem měl v říjnu 77. The devotees sat Prabhupada up on his bed. Oddaní posadili Prabhupádu na jeho posteli. Prabhupada was going to eat something which he hadn't done for weeks. A chtěl něco číst, což už týdny nedělal. So instead of eating, Prabhupada forgot all about it. He started preaching to all the devotees. Nebo jíst. A on přitom začal kázat oddaným. He said Sharira Vidyajal, and then he started preaching how you have to control the mind and the senses. Zaspíval Sharira Vidyajal a začal kázat, musíte ovládat mysl a smysly. Later the devotees, Prabhupada just tried to make him not strain himself too much, and everyone left, and Prabhupada left at a little bit. A oddaní chtěli, aby se tolik nenamáhal, takže zase šli pryč a Prabhupada se najít trochu. But that was Prabhupada showing us the perfection of Krishna consciousness. A Prabhupada nám takhle ukazoval dokonalost vědomí Krišny. It was more natural for Prabhupada to preach than to eat. I saw that. Pro Prabhupádu bylo přirozenější kázat, než jíst. Generally we become very disturbed if we don't get something to eat. Obvykle jsme velice rozrušení, když nedostaneme najíst. But Prabhupada was more concerned with preaching. Ale Prabhupád měl víc zájem kázat. He was preaching all the time. Pořád kázal. Give class twice a day, at least once a day. Dával přednášku dvakrát nebo aspoň jednou denně. Darshany. Meeting with his leaders to discuss about the spreading of the Krishna conscious movement. Setkání s předními oddanými, aby diskutoval šíření vědomí Krišny. Always giving different ideas how to spread it more and more. Pořád dával nápady, jak to šířit víc a víc. And at night, when everyone else would go to sleep, then Prabhupada would preach to the world by dictating his books. A v noci, když šli všichni spát, tak Prabhupada kázal celému světu, když diktoval svoje knížky. And he pushed his disciples to do the same. A nabádal svoje žáky, aby dělali to samé. The Krishna conscious movement spread so widely, suddenly. Vědomí se šířilo tak divoce a náhle. Because Prabhupada was sending people here and there. Protože Prabhupada posílal lidi všude. Someone been in the Krishna conscious movement 1 year or 2 years, okay, go to Japan. Někdo byl v hnutí pro vědomí Krišny 1-2 roky a už říkal Prabhupada, dobře, jít do Japonska. Odevři tam středisko a kázej. Don't know Japanese. A už tam nevěděl jsem japonsky. Never been out of America before. Nikdy předtím nebyl mimo Ameriku. 22 years old. 20 let starý. Read Bhagavad Gita once or twice. Jednou nebo dvakrát četl Bhagavad Gita. Okay, go and make Japan Krishna conscious. Dobře, jeď do Japonska a udělej celé Japonsko vědomé Krišny. That was the mood.
Tak to byla ta nálada. So many, due to the emergency tactics, there may have been some things done which shouldn't have been done. A jako kvůli tomu, že byly různé jako nouzové postupy, tak se třeba mohly stát věci, které se neměly stát. In retrospect, you could say, well, it could have been done this way or that way or better. Když na to takhle se díváte zpětně, tak si můžete říct, to se dalo udělat líp. But in those days it was just get out there and get the job done somehow or other. Ale v těch dnech to bylo jenom prostě tam jít a nějakým způsobem to zařít. And as a result, Krishna consciousness spread very quickly all over the world. A to bylo výsledkem, že vědomí Krišny se velice rychle rozšířilo po celém světě. If we'd stopped and considered everything, well, should we do this or should we do that? I mean, some consideration was there, but if it'd been so much caution. Zvažovali, máme to udělat takhle nebo takhle, tak trochu zvažovat se to muselo, ale kdyby se to přehánělo, tak by se nemohlo hnutí rozšířit tak rychle. So nowadays we should learn from experience. Takže dnes bychom se měli poučit ze zkušenosti. And go on pushing. A pokračovat dál v takhle to tlačit dál. Spreading the Krishna conscious movement. Šíření hnutí pro vědomí Krišny. To give people the chance to be saved. Bychom dali lidem příležitost být zachráněni. From having to meet Yamaraj. Z toho předtím, aby se nemuseli potkat s Yamarájem. To give people the chance to be welcomed by the Vishnu Dutas at the time of death. Dát lidem příležitost, aby je uvítali Vishnu Dutové v době smrti. That is the aim of the Krishna conscious movement. To je cílem hnutí pro vědomí Krišny. To give everyone the chance that Ajamil had. Dát každému tu příležitost, jakou dostal Ajamil. To be saved from hellish life. Být zachráněný z pekla. And brought to Krishna. A přivedený ke Krišnovi. That's why we are a missionary movement. A proto jsme v misionářském hnutí. We are not a Babaji movement. Ne hnutí babáží. Our movement is meant for activities. Preaching activities. Hnutí má za cíl kazatelské činnosti. This good word, Hare Krishna movement. A to je hnutí Hare Krishna, je dobré slovo. Movement means we should be always moving. Hnutí znamená pořád bychom se měli hýbat. Just like water, if it's moving, it remains fresh and pure. Jako voda. Unless the chemical factory is next door to it. Voda, když se hýbe, tak zůstává čistá a chutná, jako svěží, pokud do ní nepouštějí chemické továrny, nějaké odpadky. That's also a danger. If some polluted idea enters, then we'll be moving, but we'll be full of contamination. A to je taky nebezpečí, když sem pronikne nějaký nečistý nápad, tak sice se budeme hýbat, ale budeme znečištěni. Still water becomes stagnant. A klidná voda začíná stagnovat. Moving water is fresh and pure. Když to hýbající se voda je pořád svěží a čistá. As long as there are not contaminations entering. Pokud do ní nepřichází žádné znečištění. So the nature of moving water is that even if contaminations enter, if that's detected and the contaminations are stopped from entering, then by the very nature that it's moving, it will purify itself. Ale pokud ta voda teče, se hýbe, tak i když tam nějaké znečištění začne pronikat, ale zjistí se to a zastaví se, tak zase ta tekoucí voda to odplaví pryč. So we see that as long as our movement remains dynamic and active and trying to bring Krishna consciousness to others, then it remains very pure and pleasing. Takže dokud je naše hnutí dynamické a aktivní, snaží se každému přinést vědomí Krišny, tak je velice příjemné. Because activities are being performed for the pleasure of Krishna. Protože se všechno dělá pro potěšení Krišny. And Krishna gives his blessings. A Krišna dává požehnání. And devotees become Krishna conscious. A oddaní si začínají být vědomí Krišny. So we should go on with the Hare Krishna movement. Takže bychom měli pokračovat s hnutím Hare Krishna. Movement is back to Godhead. A hnutí vede zpátky k Bohu. That Srila Prabhupada said. To říkal Srila Prabhupada. Once said the Kumbh Mela, Prabhupada was there, so many tents with so many organizations. Jako na Kumbh Mele, když byl Srila Prabhupada, bylo tam tolik stanů s tolika různými organizacemi. With all kinds of everything imaginable and unimaginable. Všechno, co si dovedete ani nedovedete představit. So Prabhupada asked the devotees that what is the difference between our camp and everyone else's camp? A Prabhupada se zeptal oddaných, jaký je rozdíl mezi naším táborem a tábory všech ostatních. Prabhupada himself answered the question, our movement is the back to Godhead movement.
Tak on sám na to odpověděl, že naše hnutí je hnutí, které vede zpátky k Bohu. Everyone else will be rotating within this material world. Všichni ostatní se budou dál točit tady v hmotném světě. For all their yoga, sitting on thorns and standing on their head, smoking dope or whatever they may be doing, they're staying within this material world. Se vší svou jogou a sezením na hřebících a kouřením hašiše pořád budou v hmotném světě. But our movement is for going back to Godhead. Ale naše hnutí je určené k tomu, aby jsme šli zpátky k Bohu. And bringing everyone else too. A aby jsme tam přivedli všechny ostatní. That is what Prabhupada gave us very kindly. Tak to nám Prabhupada velice laskavě dal. Prabhupada he laid a lot of stress on this story of Ajamil. A Prabhupada zdůrazňoval často tenhle příběh Ajamila. More than once he gave a series of lectures on this. Nejen jednou dal sérii přednášek na tohle téma. There are many important lessons here. Protože v tom je spousta důležitých lekcí. We should study regularly. Takže bychom to měli studovat pravidelně. Consider a zvažovat. How we're also being saved from hellish condition or going to hell condition. Jak my taky jsme takhle zachraňováni před tím, abychom nemuseli jít do pekla. And we should consider our good fortune. Tak bychom měli vědět, jaké máme štěstí. And not fall back again. A ne poklesnout zpátky. But go forward. Ale jít dopředu. In Krishna consciousness. Ve vědomí Krishny. Hare Krishna. Any question, please? Otázka. Sometimes we can observe that a good dose of contamination is dumped in the flowing waters of Krishna consciousness movement. I've seen, for example, sometimes devotees they take things from the material world like mundane videos and such things, and they become very passionate by such things. And as a result of this, they sometimes become even like accepted in general among the larger public of devotees. I find it sometimes very concerning that such things are going on and they become accepted, so that we kind of accept this contamination as a part of the moving waters of this movement. Že jako v tomhle, v té tekoucí vodě vědomí Krišny často plave hodně nečistota, je to přijímáno, což vlastně jako mi dělá starosti, že i když se oddaní třeba dívají na světská videa, tak pořád se to přijímá, jako že je to v pořádku a stává se součástí toho našeho hnutí. Yeah, there's always some kind of deviation going on. Pořád se dochází k nějakým deviacím. Someone always has some wonderful idea about how to improve Krishna consciousness. Vždycky někdo má nějaký úžasný nápad, jak zdokonalit vědomí Krishny. That what we really need, what we're really lacking is this or that or something else. There's always something. To, co nám tady opravdu chybí, co opravdu potřebujeme, tak to je tohle nebo tamto. What's really going to spread Krishna consciousness is this, you have to get this book by some New Age guru or something. To, co nám opravdu pomůže rozšířit hnutí pro vědomí Krishny, že potřebujeme knížku od nějakého guru a hnutí New Age. These passions come and go. Tak to jsou módy, které přijdou a odejdou. Sometimes people become very enamored by these things. A někdy se lidi nechají velice okouzlit takovými věcmi. It's also a cleansing process. Ale to je taky očistný proces. Because the people who become enamored by these things, they eventually float off into their own brand of neo-Hinduism. Kdo se nechá okouzlit těmihle věcmi, tak nakonec si sám vytvoří vlastní proud hedonismu nebo hinduismu. Hinduismu. Okay. Why I say neo-Hinduism? What is Hinduism? Tak co je vlastně hinduismus? Hinduism means originally there's Krishna consciousness, and then there's so many different interpretations, so-called improvements, deviations. Původně existuje vědomí Krishny, ale pak je spousta různých deviací a interpretací a odchýlení. So in the Western world also we have our own Western ideas. A my v západním světě taky máme svoje západní představy. And we introduce these things. A snažíme se to zavádět. And just like Hinduism, it's like kind of Krishna conscious, but not exactly to the point. Jako hinduismus, je to svým způsobem vědomí Krishny, ale ne tak úplně. So that's there in the West also. A to je i tady na západě. And for some time, some of these deviations may appear to be something wonderful. A nějakou dobu můžou ty deviace vypadat jako něco úžasného. To some people.
pro některé lidi. It's not that everybody follows them. Ne, že všichni to budou následovat. But then after some time, because it's not pleasing to Krishna and it's not according to Shastra, then all the bad results of it become apparent. Ale po nějakém čase, protože to neuspokojuje Krišnu a není to podle šáster, tak se objeví špatné výsledky. And then those who actually want to be Krishna conscious can see that, well, actually maybe it's not so good after all. A potom ti, kdo si opravdu chtějí být vědomí Krišny, tak vidí, a asi to opravdu není až tak úplně dobré. And those who are fixed in the teachings of Guru, Sadhu and Shastra knew that from the beginning anyway. A ti, kdo jsou fixovaní v učení Guru a Sadhu a Šástry, tak to už vědí od začátku. So our movement is a very big movement. Takže naše hnutí je velmi velké. And somewhat unwieldy in some ways. Unwieldy means it's not like a state dictatorship or something like that, which is everyone's controlled down to the movement of their hairs on their body. A není to až tak úplně kontrolované jako nějaká diktatura, že by až do posledního konečku chlupu na těle, že by každý byl. Není tady nějaká myšlenková policie, která by říkala, tohle nesmíte číst, nebo takové. Instruction is given, but if people don't follow it, then what can you do? Jsou dané pokyny, ale pokud to někdo nenásleduje, tak co můžete dělat? So therefore those who are concerned to maintain the purity of this movement, they should stick to the principles as given by our founder Acharya. Takže ti, kdo mají zájem a leží na srdci jako udržovat čistotu tohohle hnutí, tak by se měli držet striktně principů, které nám dal Acharya. Žít podle toho a kázat podle toho. And those who are serious to follow, they will follow. Ti, kdo vážně chtějí následovat, tak budou následovat. And those who have not properly understood Krishna consciousness or maybe have some different motive, then they'll be attracted by all these different funny ideas. A ti, kdo mají nějaký jiný motiv pro vědomí Krišny, tak budou přitahováni těmi různými nápady. It's not going to change. There's always going to be some deviation or other. A to se nezmění, vždycky tady budou nějaké deviace. Because Maya has many different forms. Protože Maya má mnoho různých podob. That's why we study Bhagavatam every day. Proto studujeme Bhagavatam každý den. So that we get the Bhagavat Tattva Vijnanam Mukta Sangasya Jayati. We get the knowledge of Srimad Bhagavatam by which we can be liberated from all these materialistic ideas. Abychom dostali poznání ze Srimad Bhagavatamu, díky kterému můžeme být osvobozeni od všech těch materialistických nápadů. So Srimad Bhagavatam lecture should be based upon that which is given to us by Guru, Sadhu and Shastra. Takže lekce ze Srimad Bhagavatamu se má vždycky zakládat na tom, co dostáváme od Guru a Sadhu a Shastry. At least during that time there should be no discussion of karma, jnana or yoga except to debunk it. A kromě toho, v té době by se neměla nikdy diskutovat karma, jnana nebo yoga. Except to debunk it, refute it, throw it out. To okamžitě vyhoďte pryč. A? Jo, až na to, že se může kritizovat. And then during the course of the day, if anyone introduces us to something which is apparently Krishna conscious, but is not according to Guru, Sadhu and Shastra, then we can see this is some combination or permutation of karma, jnana and yoga. It's not what we want. A potom přes den, když nám někdo představuje něco, co není podle Guru a Sadhu a Shastry, tak můžeme vidět, že to je nějaká kombinace nebo permutace jnana, šástra, yoga, což my nechceme. A very good formula. Karma, co já jsem říkal? Karma, jnana, yoga. A very good formula that will keep us safe. It may not be very sophisticated, apparently. Že to je dobrý návod, který nás může zachránit, že když nemusíme být navenek sofistikovaní nějak moc. A very good formula is to stick to what Prabhupada gave us. Tak dobrým návodem je držet se toho, co nám dal Prabhupada. And then if anyone brings anything else, you can just say, well, I'm old-fashioned, I just stick to what Prabhupada gave us. A pokud někdo přinese něco nového, tak jenom řeknete, já jsem takový staromódní, já se jenom držím toho, co nám dal Prabhupada. And of course they may say, well, actually, it's just in line with what Prabhupada said. It's just exactly the same. A oni můžou říct, ale to je přesně v souladu s tím, co chtěl Prabhupada, to je to samé.
you know, there's some management expert has written something, and actually you see Prabhupada used to do all these things himself, so it's the same as Prabhupada. Že třeba nějaký expert na management napsal nějakou knížku a Prabhupada vlastně se říká, pak někdo říká, on dělal stejné věci, takže to je vlastně jako Prabhupada. So it may be so. Tak může to tak být. But if you want to be safe, then you make your guru, sadhu, shastra based on Bhagavatam, not on some management book. Ale pokud chcete být v bezpečí, tak držte nebo zakládejte svoje následování guru a sádu a šástry na Bhagavatamu, ne na nějaké knižce. Otherwise, I've seen in our movement that there have been different management theories which have been the solution, one after the other. Viděl v našem hnutí různé teorie o managementu, které vypadaly jako to pravé jediné řešení. And a few years ago, some members of our movement, they would quote a certain management guru as if he was the acharya. Před několika lety. They quote him more than Prabhupada. A někteří oddaní v našem hnutí citovali nějakého guru a managementu, jako kdyby byl víc acharyou než Prabhupada. And they would say, well, Kavi says, as if, you know, that's the final authority on everything. A říkali, no Kavi říká tohleto a to je nejvyšší autorita na všechno. So no doubt this man Kavi has many good observations. Tak určitě tenhle pan Kavi má, jako si všiml, hodně dobrých věcí. Which can be applied in Krishna consciousness also. Které se dají použít i ve vědomí Krišny. But he's not a self-realized soul. Ale není to seberealizovaná duše. Therefore he makes mistakes. Proto dělá chyby. Therefore we should be very careful. Tak bychom měli být hodně opatrní. Not to be taken in by his whole world view. Bychom nepřijali celý jeho světový názor. It's true that we can take knowledge from different sources and use in Krishna consciousness. Je pravda, že můžeme přijímat poznání z různých zdrojů a používat ve vědomí Krišny. But we have to be very careful, because if you take knowledge from non-devotees, then inherent in what they're saying it is the world view which they hold. Musíme být velice opatrní, protože když přijímáme poznání od neoddaných, tak v tom je zabudované ten světový názor, který oni mají. It's subtly inherent in everything they say and do. Je to tam subtilně zabudované ve všem, co dělají a říkají. So then when this Kaviitis plague was going on, we were told that, well, actually he believes in God. A když se hrála tahle hra podle Kaviho, tak oni říkali, no, když on věří v Boha. It's okay, it doesn't mean he's a pure devotee, no? No dobře, ale to neznamená, že je čistý oddaný. Doesn't mean we have to accept everything he says because he believes in God. Neznamená, že když věří v Boha, tak bychom měli přijímat všechno, co říká. No, probably Bill Clinton believes in God too, but that doesn't mean we should imitate his behavior. Možná i Bill Clinton věří v Boha, ale to neznamená, že bychom ho měli napodobovat jeho chování. Although there may be some things we could learn from him too. Možná i od něj bychom se něco mohli naučit. Maybe, I don't know, I haven't studied, but you know, he's an intelligent guy, maybe he knows some things which we could also apply. Možná, já nevím, já jsem to nestudoval, ale tak je to inteligentní člověk, tak možná něco by se dalo použít z toho, co on učí. Often non-devotees, they may have some insights into human nature. Že neoddaní často dobře vidí, jako rozebírají lidskou povahu. Just like recently I read a quote from Abraham Lincoln. Nedávno jsem četl citát Abrahama Lincolna. That he has a right to criticize who has a heart to help. Že kritizovat může ten, kdo je schopný pomáhat. So it's a good observation. Tak to je dobrý postřeh. Which we can apply in Krishna consciousness also. A to můžeme použít i ve vědomí Krišny. And it may be that someone has many good observations. A někdo může mít hodně dobrých postřehů. But then the danger is that if they have many good observations and we start to think that everything they say is correct. Ale nebezpečí je to, že když mají hodně těch dobrých postřehů, tak máme tendence myslet, že pak dělají všechno správně. So that's why we should be fixed in Guru, Sadhu and Shastra. Tak proto bychom měli být fixovaní na Guru a Sadhu a Shastru. And not be fascinated by things that non-devotees say. A ne fascinování tím, co říkají neoddaní. We can take that Prabhupada used to quote Chanakya, we can take knowledge
good instruction even from a fool. Prabhupád citoval Čánaky, že můžeme přijmout dobré pokyny od blázna. Fool generally isn't expected to give good instruction, but circumstantially if he does, a wise man can recognize it and take it. Že blázni obvykle nedávají dobré pokyny, ale pokud to náhodou někdy udělá, tak moudrý člověk to může poznat a použít. However, our center is Guru, Sadhu and Shastra. Ale naším středem je Guru, Sadhu a Shastra. And we should be very careful not to be deviated from that. Měli bychom být velice opatrní, abychom se od toho neodchýlili. I wonder why if the Yamarutas come for the Kachamar at the time of death, because he was chanting the holy name during his life, so he was purified already. Přemýšlím, proč přišli Yamadutové v době smrti pro Ajamila, když už během života zpíval svatý jméno a byl očištěn. Well, they didn't know that, did they? You'll find the whole story. The story is yet to be told. Tak o tom se teprve bude mluvit dál, ale oni to nevěděli. That later on, after this incident, they were told by Yamaraj, don't approach those who chant the names of Narayana. Že po celé té události jim Yamaraj říkal, nikdy nechoďte k těm, kdo zpívají jméno Narayana. But previous to that, they didn't know that. A oni to předtím nevěděli. But he wasn't chanting throughout his life. Ale on taky nespíval celý svůj život. His last son was named Narayana. There's no record of his previous sons being given a name of Vishnu. Že až poslední jeho syn dostal jméno Narayan, a nikde se nepíše, že by některý z dřívějších synů taky. In his youth he was worshipping Narayana. Když byl mladý, tak uctíval Narayana. And just at the end of life, his son, who was how many years old? 5 years old. Pak, až když umíral, tak jeho synovi bylo 5 let. So for the last 5 years he was chanting the name of Narayana. Takže posledních 5 let volal jméno Narayan. So he wasn't exactly chanting. He performed many sinful activities. A on dělal mnoho hříšných činností. That's why the Yamadutas were surprised. How is it that we're being denied? Obviously this person is sinful. A proto byli Yamadutové překvapení. Proč nám ho nechtějí dát, když on je jasně They were hříšný. surprised when the Vishnu Dutas came. Byli překvapení, když přišli Vishnudutové. You appear to be very saintly people. By your bodily effulgence and beauty you appear to be very pious. Podle vaší tělesné záře a krásy vypadá, že jste velice zbožní. Then why are you obstructing us? We are carrying out the work of universal justice. A tak proč nám tady bráníte, když my chceme naplnit vesmírnou spravedlnost? It is absolutely proper and just, the Yamadutas thought, that we should take away a Jamil for punishment. Oni si mysleli, to je úplně správné a spravedlivé, že ho odvádíme k potrestání. They were surprised. A byli překvapeni. Later they learned from Yamaraj what the actual situation was. Pak se dozvěděli později od Yamaraji, jak to vlastně bylo. Yamaraj taky vládne zbožným činnostem, nebo dohlíží na zbožnou Not činnost. in the same way that he's the agent for punishing. Tak ne stejným způsobem, jako když je prostředníkem k trestání. He performs judgment, and then if there's punishment to do, the hellish punishment, that's under him. Že on udělá soud a potom, když se má provést pekelný trest, tak to dělá on. Heavenly pleasure, that's a different part of the universe. Zase nebeské radosti, to je jiná část